Společnost Marimex pro vás připravila kvalitní a cenově dostupnou pískovou filtraci ProStar 4. Tato filtrace je nejprodávanější pískovou filtrací v České republice. Pískovou filtrací ProStar 4 můžete použít pro všechny druhy nadzemních bazénů do objemu 20 kubíků. Balení pískové filtrace ProStar 4 naleznete. Výkost tlakoměrem. Nádobu. Hadici pro připojení mezi čerpadlem a nádobou. Šroub na utažení víka. Stahovací sponu a teflonovou pásku. Přepážku. Utahovací sponu na víko. Průchody stěnou do bazénu. Motor. A základu pro montáž motoru. Vezmeme přepážku a nainstalujeme ji do nádoby filtrace. Přepážka musí zapadnout do dvou drážek, které se nachází na stěnách nádoby. Víko na nádobu umístíme tak, aby pasovalo na přepážku. Přesvědčíme se, že víko sedí po celém okraji nádoby. Vezmeme utahovací sponu, kterou následně utěsníme na víko s nádobou. Pečlivě dotáhneme šroubem. Vezmeme propojovací hadici a nasadíme ji na víko filtrace. Připravíme si motor a základnu pro jeho montáž. Motor následně přišroubujeme k základně. Umístíme těsnění. A našroubujeme plastové víko pro hrubý předfiltr. Vezmeme již složenou filtraci a umístíme k základní motoru. Následně přišroubujeme druhý konec propojovací hadice k motoru. Nakonec přišroubujeme hadicový trn k hrubému předfiltru. Pískovou filtraci můžeme umístit v bazénu. Napojíme na přívodní hadice o průměru 32 nebo 38 mm a zapojíme do elektrické sítě.